Ještě jednou dobrý večer, já vás vítám u dalšího webináře, který pořádá společnost iCetos, které tímto děkuji, že dlouhodobě podporuje tento projekt a umožňuje vznik těchto webinářů. A naše dnešní téma, jak vidíte, je Pixelmator. Pixelmator je grafický editor, který už existuje poměrně dlouho, a přesto si myslím, že zdaleka není doceňován tak, jak by si zasloužil, protože ten program dneska z pohledu domácího grafika, z pohledu amatérského fotografa se zcela absolutně vyrovná Adobe Photoshopu nebo jakémukoliv jinému grafickému editoru a jeho cena je zlomková. Což znamená, pokud se rozhodnete využívat Pixelmator, tak ho můžete koupit buď přímo přes Mac App Store, nebo ho můžete koupit od vývojářů, to záleží na vás. Nákupu vývojářů má tu výhodu, že velmi často jsou na Pixelmator nějaké speciální cenové akce, takže můžete ještě nějaké to euro ušetřit. Ale i kdybyste ho koupili za plnou cenu, tak těch zhruba 30 euro je vynikající cena, za kterou dostanete plnohodnotný grafický editor, který si dneska ve zkratce představíme. Pixelmator toho umí opravdu hodně, což znamená, nedostane se rozhodně na všechny funkce, ale pokusím se tak nějak v kostce proletět to, co všechno Pixelmator umí, abyste si to uměli představit. Vy se můžete samozřejmě ptát v průběhu v chatu a nebo můžete třeba přijít na naše kurzy Pixelmatoru, kde je mnohem víc prostoru pro nějaké praktické procvičování a pro ukázky všeho, co Pixelmator umí. Takže já zkontroluji mikrofony, vypadá to skvěle. Tak jdeme na věc. Když se podíváme na prostředí Pixelmatoru, já tady jenom trošičku ještě uspořádám panely, abych na to dobře viděl. Tak je tam všechno to, co bychom zhruba čekali. Což znamená, máme tady hlavní okno, v kterém si otvíráme ty jednotlivé fotografie. Pixelmator je poctivý Macový program, což znamená, není uzavřen do toho jednoho okna, tak jak jsme zvyklí z Windows, ale můžete mít otevřeno libovolné množství oken, fotografií, co budete chtít, a můžete s nimi zcela volně pohybovat. A jednotlivé paletky jsou potom jako samostatné panely, což znamená, můžete si je uspořádat tak, jak chcete. Já jsem přece jenom za těch posledních 20 let zvyklý na to uspořádání tak, jak ho dělá Adobe u Photoshopu, což znamená panel s nástroji mám v levém horním rohu, kde vidíte, že ta nabídka těch nástrojů je opravdu široká a z těch jednotlivých paletek mám vytažené vždycky vrstvy, o kterých se budeme bavit, a efektový browser. To jsou dvě věci, které budete používat velmi často, takže si myslím, že je praktické je mít vytažené trvalé takhle před sebou, abyste s nimi mohli pracovat. S tím, že potom, když se podíváte do View, tak si můžete nechat zobrazit ještě styly, štětce, přechody, tvary, fotobrowser pro vybírání, fonty, barvy a podobně. Ale to jsou všechno věci, které jsou vlastně kontextové k nějakému nástroji nebo k nějaké činnosti, takže já si je nechávám zobrazovat jenom v okamžiku, kdy je reálně potřebuji. S tím, že každé okno má nahoře nějaký informační panel, takže to, co v tom panelu uvidíte, se kontextově mění podle toho, jaký nástroj budete používat. Což znamená, když budu mít nástroj výběru, tak si tady můžu vybírat módy výběru, což znamená, jestli dělám samotný výběr nebo přidávám k výběru, případně odebírám od výběru. A pokud se přepnu třeba na štětec, tak tady mám základní nastavení štětce. Což znamená, je to kontextové menu, stejně jako u Photoshopu, které se vždycky přizpůsobuje tomu, co děláme. A pokud se pustíme do práce s nějakou konkrétní fotografií, tak já si tady vyberu nějaký první snímek, kde je docela zajímavá informace, o které se moc neví. Pixelmator umí otvírat RAVy. Dělá to tak, že využívá systémové knihovny Mac OS X, což znamená, dokáže otevřít jakýkoliv RAV, který je podporován na úrovni systému. Takže dneska je to několik set různých formátů RAVů. S tím, že samozřejmě jste sami viděli, že dochází k přímému otevření, což znamená, chybí tam ta možnost nastavit parametry vyvolání,
ale pokud potřebujete nějakým rychlým způsobem zkontrolovat nebo upravit nějaký obrázek, který máte uložený v RAVu, tak ho nemusíte konvertovat nebo něco podobného. Samozřejmě můžete udělat to, že Pixelmator navážete na nějaký jiný software, v kterém budete organizovat fotky. Typicky to může být buď iPhoto, nebo Aperture, nebo třeba Adobe Lightroom, když by na to přišlo. S tím, že základní úpravy budu dělat nedestruktivně přímo v těchto softwarech, takové to třídění, rotace, ořezy, korekce barev, expozice. A pokud budu potřebovat nějakou komplikovanější úpravu, kde jsou potřeba vrstvy, masky nebo třeba přesné výběrové nástroje, ke kterým se dostaneme, tak potom můžu Pixelmator použít jako externí editor. Takže i takováhle kombinace se dá dělat. Neřekl bych, že by Pixelmator nahrazoval iPhoto nebo Aperture. Spíš je to konkurence pro Photoshop Elements, nebo Photoshop, nebo pro to, co se dělávalo na PC, nebo dělá se na PC v Zoneru. Což znamená, tohle je ten směr, kde ten Pixelmator je postavený, protože je to klasický bitmapový editor. Což znamená, když se podívám do image a do image size, tak mohu nastavovat konkrétní velikost v bodech a říkat, jak ta fotografie je velká, a pokud ji zmenším na třeba 1600 na 1000 bodů, tak při zaškrtnutém resample dojde k tomu, že se opravdu fyzicky zmenší počet těch bodů a ta fotografie ztratí nějakou obrazovou informaci. Pokud bych teď tu fotku zase zvětšil zpátky na to původní rozlišení, tak už nebude tak ostrá, jak byla původně, už nebude obsahovat tolik detailů, kolik obsahovala na začátku, protože jsem mezi tím část těch bodů zahodil. Zároveň s tím, pokud se ještě budeme chvíličku bavit o tom srovnání s iPhotem, s Aperturem nebo s Lightroomem, je potřeba si uvědomit, že je to klasický editor, což znamená, všechny činnosti, které děláte, se provádějí fyzicky na těch datech a každá jednotlivá operace mění tu fotografii jako takovou. Což znamená, začíná záležet na pořadí operací. Pokud fotku nejdřív zmenším a pak v ní budu retušovat, tak se mi v ní bude retušovat mnohem hůř, protože už pracuju na tom výsledném rozlišení, než když udělám to, že nejdřív fotku vyretušu a pak ji teprve zmenším, protože tím zmenšením se samozřejmě zahazuje řada detailů a schovám tím případné nepřesnosti té retuše. Což znamená, práce s Pixelmatorem je v tomto ohledu trošičku náročnější, protože musím přemýšlet nad tím nejen, co chci všechno udělat, ale v jakém pořadí je ideální tu operace udělat, abych ten výsledek dosáhl co nejlepší. Tohle je věc, na kterou je potřeba myslet. Na druhou stranu nám tvůrci Pixelmatoru neuvěřitelně zjednodušili ty jednotlivé úpravy, protože nám je dali tady do toho efektového browseru, kde jsou dokonce rozstříděné podle nějakých typů úprav, s tím, že trošičku nelogicky ty základní ISOvé jsou schované pod Color Adjustments. Což znamená, kdybych například chtěl upravit jas a kontrast téhle fotografie, tak já takové činnosti dělám velice rád pomocí nástroje úrovní levels a dělá se to tak, že jenom chytnu tady ten efekt úrovní, přetáhnu ho na tu fotku a pustím, s tím, že se mi objeví dialogové okno, kde já můžu nastavit jednak černý bod, což znamená, jak hluboká je černá, můžu nastavit středně šedou, což je takový ten celkový jas ve středních tónech, a potom můžu nastavit čistě bílou, tím vlastně zvýším kontrast, protože jsem bílou udělal bělejší, černou jsem udělal černější. Dám OK. A v okamžiku, kdy potvrdím OK, tak Pixelmator přepočítá tu fotografii do nové podoby. Což znamená, v tomhle okamžiku byla ta změna reálně aplikována a každý jednotlivý bod té fotky se změnil. Jediná cesta zpátky je historie, to znamená, já můžu použít samozřejmě klávesovou zkratku Command Z a o jeden krok se vrátit, případně můžu použít Shift Command Z jako redo, ale je potřeba si uvědomit, že jakmile se vracím v té historii, tak vlastně ztrácím tu činnost,
ztrácím ten čas, který jsem investoval do toho, abych tu fotografii nějakým způsobem upravil, což znamená, je opravdu potřeba přemýšlet nad tím, co dělám, v jaký okamžik to dělám a jaké jsou důsledky pro ten obraz jako takový. Což znamená, kdybych tuhle fotografii chtěl ještě například trošičku doostřit, tak si vezmu sadu nástrojů pro doostřování, Sharpen, s tím, že můj nejoblíbenější nástroj je asi Unsharp Mask. Vidíte, že když přejdu po té ikoně, tak stejně jako u Final Cutu se ukazuje, co přesně udělá, což znamená Unsharp Masking vytahuje tu hlavní kresbu, což znamená snaží se rozlišovat mezi jemným šumem, jemnou texturou a těmi hlavními konturami. S tím, že já můžu nastavit radius, což znamená, jak velká hrana se vytváří a tu samotnou intenzitu doostření. Což znamená, aby to trošičku vypadalo, tak já nastavím radius, že máme 9 bodů, intenzitu kolem 43%. A s tím, že pokud chci posoudit tu ostrost, tak se tady musím dostat k pohledu 100%, což znamená jedna k jedné. A teď vidím, jak ta fotografie je reálně ostrá. Vidíte, že je zaostřeno tady na toho racka. Pohybová neostrost tady znamená, že ten racek už je rozmazaný, což je věc, kterou nezaostříte v žádném softwaru, ani v Pixelmatoru, ale když si ukážeme zase Command Z, ten rozdíl v tom zaostření je výrazný. Takže vidíte, že takovéto věci tady teď dělat. A když se podíváme na seznam všech efektů, tak je vidět, že Pixelmator je opravdu štědrý. Přiznávám tady různé druhy rozostření od toho klasického gaussovského s náhodným rozmístěním přes pohybovou neostrost, zoomování, podobně. Distortion jsou různé druhy deformace obrazu, jsou takové hodně hravé věci, doostřování, úpravy jasu a barev, znamená kromě nějaké automatiky, tady mám jas, úrovně, křivky, korekci expozice a potom světla a stíny, to znamená něco jako digitální blesk, nebo jestli chcete highlight and shadows, v případě aperture. Pak jsou tady samozřejmě barevné úpravy, odstín, sytosti, vyvážení barev, míchání kanálů, inverze, různé převody do černobílí. Pak jsou tady generátory obrazů, pokud byste si chtěli vytvářet nějaké speciální obrazy. Stylizace, takové ty různé přidávání šumů, simulace, oleomalby a podobně. Polotóny, generátory a potom takové ty nejrůznější pseudo efekty, jako jsou light leaky a podobně. To jsou věci, které známe dneska hlavně z Instagramu a z podobných věcí. Ale jak říkám, takové ty základní věci najdete v Color Adjustments a to jsou věci, které budete potřebovat asi nejčastěji. To znamená, takovéto jednoduché úpravy můžete dělat v Pixelmatoru, ale upřímně řečeno si myslím, že je to trošku chození s Canonem na vratce, protože tohle uděláte v iPhotu pohodlněji a nedestruktivním způsobem. Co je mnohem zajímavější v případě Pixelmatoru je využití vrstev a masek. Což znamená, představme si to tak, že my jsme řekli, že všechny úpravy, které děláme, se přímo aplikují na tu fotografii. Což znamená, představte si to tak, že máte před sebou A4, na které máte nakreslený nějaký obrázek a pokud chcete kus vymazat, tak opravdu vezmete gumu a fyzicky vymažete si data a tudíž logicky už je nemůžete vrátit. Proto tady přichází možnost pracovat s vrstvami, což například znamená to, že když chci tento obrázek doplnit o text, vezmu si textový nástroj, nastavím nějaké písmo, budeme stylový, takže vezmu nějakou Helvetiku Noje, nějaké verzi Light, napíšeme
všechno skonvertujeme. Nezapínejte si ty mikrofony, ať se na zem nerušíme. Napíšeme něco úžasného, třeba ať jsme poplatní ISOS. Je nejlepší, doufám, že mě za to budou mít rádi. Změním barvu. A co je důležité, a v tomhle okamžiku jsem vytvořil nápis a ten nápis se nevložil přímo do té fotografie, ale jak vidíte tady v seznamu vrstev, do samostatné vrstvy. Což má jednak tu obrovskou výhodu, že já můžu ten nápis vzít a můžu s ním pohybovat a vidíte, že ty data pod ním nejsou zasažená, což znamená, ten text můžu libovolně pohybovat s ním, libovolně upravovat. Když se pustím do transformací, které mají trošičku nezvyklou klávesovou zkratku Command F, tak vidíte, že můžu škálovat. A protože je to text, což znamená je ve vektorové podobě, tak tím zvětšováním a zmenšováním se nestrácí kvalita těch hran. Vidíte, že jsou krásně ostré. Já bych mohl udělat to, že kliknu na tu vrstvu pravým tlačítkem v okamžiku, kdy potvrdím ty transformace, řeknu převeď tuto vrstvu na body. Tím se z této vrstvy stane opravdu klasický obrázek. To znamená, teď je to stejná bitmapa jako ten obrázek pod tím. A teď, když začnu zvětšovat, tak zjistíte, že už ty hrany nejsou tak čisté, protože už upravuji bitmapu. No, nejzajímavější to samozřejmě je v okamžiku, kdy chci dělat nějaké montáže, což znamená, já textovou vrstvu teď smazu a řeknu si ano, chtěl bych místo té modré oblohy tam dát nějakou pěknou oblohu s mráčkem třeba. To znamená, otevřu si jiný soubor, který tady mám připravený s mrakem. Tady mám, já si ho Command A označím, Command C si ho skopíruju do stránky, přepnu se do toho druhého dokumentu a Command V ho vložím. Pixelmator ho inteligentně vloží do samostatné vrstvy, tudíž já mám jednu vrstvu, v které mám mrak, a když ji vypnu, tak pod ní vidíte, že mám vrstvu s tou skálou jako takovou. Já bych ten mrak chtěl mít ve spod pozadí, takže já ho můžu zachytit, můžu ho přetáhnout, čím změním to pořadí vrstev. A vy si to můžete představit jako jednotlivé průklepové papíry nad sebou, s tím, že vy se ze zhora díváte skrz ty jednotlivé vrstvy. A tím, že každá z nich obsahuje nějaký obrázek, tak vidíte, že ta, co je nahoře, je vidět, ta, co je ve spod, vidět není. No a teď přichází ten okamžik, kdy já teda u té horní vrstvy musím vybrat tu oblohu a říct, že ji chci zprůhlednit. Což znamená, můžu použít nástroj magická hůlka, Magic Wand, a ta funguje tak, že já kliknu a táhnu myší a vlastně tím, jak táhnu, určuji toleranci rozsahu barev, který se má vybrat. Já tady můžu využít toho, že ta obloha byla sytě modrá, a nikde jinde tu modrou nemám, takže krásně se mi tady vybrala ta hrana jako taková. Protože to vybírá spojitou oblast, tak já přidržím shift a ještě označím tady tu vnitřní oblast, aby se mi vybrala. A ještě mi tady svítí nějaké body, tak já můžu udělat například to, že se přepnu na klasický obdélník a se shiftem vyberu tady tu horní oblast, abych měl vybranou celou oblohu jako takovou. A teď mám dvě možnosti, pokud bych si byl jako jo jistý tím, co dělám, tak můžu zmáčknout delete a přímo tu oblohu smazat, což není úplně praktické, protože člověk si nikdy nemůže být úplně jistý. Takže já udělám to, že místo toho, abych tu oblohu smazal, tak tady pod zubatým kolečkem řeknu, aby mi vytvořil masku vrstvy a on udělá to, že to, co bylo vybráno, bude vidět a to, co nebylo vybráno, on automaticky zprůhlední. Což je teda mimochodem přesný opak toho, co jsem potřeboval, nevadí.
klávesovou zkratkou Command D zruším ten výběr, protože pokud mám vyrobený nějaký výběr, tak pixelmátor vždycky pracuje jenom uvnitř toho výběru. A klávesovou zkratkou Command I můžu otočit barvy té masky. Vidíte, že teď mám vybranou masku, takže tím, že jsem otočil výběr v té masce, tak se stalo co? No stalo se to, že to, co bylo průhledné, se stalo neprůhledným a to, co bylo neprůhledné, se stalo průhledným. Takže teď vidíte, že mám krásně vybranou tu skálu a tam, kde to mám vymaskované, což je v masce černá, tak tam už vidím skrz na ten obrázek pod tím. Když bych tím obrázkem zahýbal, tak zase uvidím, že opravdu je tady dole pod tou fotkou. Mimochodem všimněte si, že Pixelmator inteligentně, tak jako to dělají Apple aplikace, chytá ty obrázky k rohům, aby se člověk přesně trefil, takže tam problém není. No a já bych ten mrak potřeboval dostat na druhou stranu, tak jednoduše vezmu tu vrstvu s tím mrakem a někde v edit najdeme něco jako přehodit horizontálně. Mrak se dostal na jednu stranu a ještě udělám edit, přehodit vertikálně. V tomhle okamžiku ten mrak máme tady. Což znamená, tímhletím způsobem dokážete nakombinovat ty obrazy přesně k sobě. Prosím vás, pokud máte nějaké problémy se zvukem, Webex to bohužel někdy dělá, záleží to hodně na konektivitě, tak nejlepší je zkusit se odpojit a znova zpátky připojit do té video session. Většinou to zabere, omlouvám se, ale tohle jsou věci, které bohužel nedokážeme úplně ovlivnit. Takže mám tady dvě vrstvy. Vidíte, že mám spodní vrstvu. Pokud bych ji na chviličku vypnul, tak tady vidím tu průhlednost jako takovou. A když ji zapnu, tak vidím, že díky této masce mám krásně vyměněné pozadí. Když si to takhle hodně přiblížím na 100% pohled, tak zjistím, že ta hrana je až příliš kontrastní vůči tomu, jak ostrá, respektive neostrá ta fotografie je. Což znamená, já bych potřeboval tu hranu trošičku prolnout a udělat ji víc nenápadnou, což se dá udělat. Protože vy si vlastně tím, že si vyberete vrstvu, říkáte, v které vrstvě pracujete, a pokud ta vrstva má masku, tak se přepínáte mezi tím, jestli upravujete tu vrstvu samotnou, což znamená ten obraz, anebo jestli upravujete masku. Takže já v tomhle okamžiku jsem v horní vrstvě, upravuju její masku a vyberu si efekt rozmazání, blur, vyberu gaussovské rozmazání, když ji sem hodím, pustím, tak vidíte, že se vlastně rozmazává ta hrana toho výběru. Když ji rozmažu hodně, tak tam vznikne takováhle aura. Když ji rozmažu trochu, tak začne působit výrazně přirozeněji. OK. Teď je měkká. A když přidám efekt úrovní levels, tak teď s tím středním bodem můžu vlastně nastavit to, kde ta hrana přesně leží. Vidíte, jak se krásně pohybuje? Takže já si najdu takovou hodnotu, která působí nejpřirozenějším dojmem. OK. Teď ten přechod je mnohem přirozenější, než byl předtím. Máme tady nějaké dotazy, tak já se na ně podívám. Co kdybych vybral jen mrak a plácl ho přesně tam, kde ho chci? Ano, to by bezesporu šlo. Je tady trošičku problém v tom, že když se podíváte, jak vypadá hrana toho mraku, tak je to vlastně plynulý přechod, což znamená, vybírání toho mraku by bylo velice pracné a pravděpodobně by mi tahle ta modrá nesedla úplně s tou modrou, kterou tady mám, protože když já tady na chvilku vypnu tu masku, tak zjistíte, že ta původní obloha má přechod ze světle modré do tmavě modré. Což znamená, přenést jenom mrak by tady bylo poměrně náročné a je jednodušší vyměnit tu oblohu jako celek. Ale obecně pro všechny grafické editory patří to, že je spousta cest, jak se dostat k výsledku,
A vy si vždycky musíte rozmyslet, jak hodně je pro vás důležitá kvalita a jak hodně je pro vás důležitý čas. Protože většinou buď můžete pracovat hodně dlouho a hodně přesně, a nebo můžete pracovat efektivně i s tím, že ta přesnost je o něco menší. Což znamená, tohle je postup, který bych já použil v praxi s tím, jak si zhruba vážím. Vás nezapínejte si ty mikrofony, díky. Tak, když tady máme formální portrét, takový to, a teď já bych potřeboval rychle vybrat to pozadí, tak tady bych se mohl buď pokusit použít magickou hůlku na to šedé pozadí jako takové. Dostal bych zhruba takovýhle výsledek, nechal bych vytvořit masku. A teď bych nějakým způsobem začal řešit ty problémy na těch hranách. Protože samozřejmě, když se podíváte, tak někde ty vlasy nebudou vypadat dobře. Takže tady bych asi použil to, že bych vzal štětec, nastavil bych rozumně malý měkký štětec. A můžete vlastně opravovat tím, že pokud do něj budete kreslit černě, tak vlastně spoluhledňujete. Pokud budete kreslit bíle, tak naopak se to objevuje. A když já nastavím nějakou polopůhlednost, tak vlastně budu vytvářet takovéto přechody a můžu tu hranu opravit, nějakým způsobem dát dohromady. To znamená, takováhle je jedna cesta, která by se dala udělat, a nebo, co je poměrně příjemná funkce pixelmátoru, a tady by podle mého názoru mohla zafungovat, je to, že tady je nástroj pro chytrý výběr. Je to takováhle fixa. To funguje tak, že vy vlastně jedete po hraně a on vám takhle vybírá podél té hrany tu oblast. Vidíte, že takhle postupně vám buduje ten výběr. Takže to je další z nástrojů, který by nám s tím výběrem mohl pomoct. Obecně vlasy jsou jeden z největších problémů, protože když se nad tím zamyslíte po světelné stránce, tak vy vlastně nedokážete vybrat takhle jednotlivý vlas, když se dostáváme na úroveň jednotlivých bodů. A navíc, jak tam prosvětluje světlo, tak někde jsou vlastně ty vlasy jakoby poloprůhledné. Takže vždycky to bude nějaký kompromis a vy musíte správně volit pozadí, to původní a to, na kterém svítíte. No, často se stává třeba ta chyba, že fotograf vyfotí model na zeleném pozadí, protože má pocit z videa, že zelená se dobře vybírá. A vy pak jste doslova v síti obrazlého, protože i když precizně vyberete tu modelku z toho zeleného pozadí, tak ta zelená se vám tady na hraně té kůže bude promítat logicky. A vy, když tam vyměníte pozadí za jakoukoliv jinou barvu, tak v ten okamžik máte smůlu a vždycky to na té fotce bude vidět. Což znamená, je potřeba si uvědomit, že jsou tady nějaké fyzikální limity, s kterými musíme počítat, a prostě to tak je.
Doufám, že jsem vaši otázku zodpověděl. Když už tady máme ten portrét, tak samozřejmě Pixelmator má i retušovací nástroje, takže když se podíváme třeba tady na ten krk, chtěli bychom se tady zbavit těch jemných vrásek, tak tady máme několik retušovacích nástrojů, které můžeme použít. Bude tady klasické klonovací razítko, které funguje tak, jak byste čekali, což znamená s altem kliknu na oblast, odkud budu brát texturu, pustím alt, přesunu se a vlastně kopíruju ten obraz, takže vidíte, že tady takhle můžu kopírovat tu pleť. S tím, že dochází ke kopii jedna k jedné a dá se nastavit blending a průhlednost, takže je to taková jako poměrně náročná manuální práce, ale zase dokážete odstranit absolutně cokoliv, což znamená, kdybych se dostal do krajní situace a potřeboval se zbavit tady toho šperku, tak vezmu klonovací razítko, udělám ho adekvátně velké situaci, řeknu tady odsaď nabíráme, sem dáváme a vidíte, že můžu začít odstraňovat a s trochou šikovnosti a trpělivosti ten šperk dostanu pryč, s tím, že se musím dávat pozor, aby mi navazoval jas, takže musím brát z různých míst a postupně takhle odstraňovat ten šperk. Tady už musí pokračovat hra na tom stínu, takže si naberu někde tady. A tak dále, a tak dále. To je jedna možnost. Pokud mi půjde jenom o ty vrásky, tak můžu použít tady healing, který funguje tak, že označím oblast a nechám automat, aby si s tím poradil sám. Uvnitř takových náhodných textur, jako je právě třeba kůže, nebo tráva a podobně, tak to funguje poměrně dobře. Musíte si to trošičku hlídat, takže já dělám to, že radši tyhle ty zásahy dělám na trošičku menších plochách a postupně. Takže udělám jeden kousek, počkám, dopadlo to dobře, další kousek, dobré, tady kousek. Teď to nedopadlo nic moc, tak se Command Z vrátím. Zkusím to ještě jednou z jiné strany, abych ho donutil vzít si tu texturu jinak. A tímhle způsobem můžete tu pleť vyčistit. Což znamená, i takovéhle retušování se tady dá poměrně dobře dělat. Klonovací razítko nebo healing brush. S tím, že prosím vás, redukce červených očí nefunguje stejně tak, jako nefunguje v žádném jiném softwaru. Takže od té zázraky rozhodně nečekejte. Takže to je další možnost, jak využít Pixelmator a to retušování tady jde poměrně dobře, poměrně snadno, takže mohu doporučit. A co bych vám chtěl ještě ukázat, jsou různé stylizace. Protože jsme si řekli, že pokud budu dělat úpravy přímo v té vrstvě, tak vždycky ztrácím tu obrazovou informaci, takže kdybych to chtěl třeba celé barevně posunout, tak já můžu udělat to, že si třeba tuhle tu vrstvu zduplikuji. Okay. Teď na ní provedu úpravy, které chci udělat. Takže já bych třeba udělal to, že bych si vzal do úrovně, hodil bych je tam, tu fotku bych udělal výrazně světlejší, OK. Vzal bych barevný odstín, celou bych ji barevně posunul do nějakých studenějších tónů, OK. A ještě teda můžeme udělat to, že si vybereme Polarize a posuneme ji třeba takhle do modré, OK. Takže máme tady dvě vrstvy, té spodní je ta původní fotka, tak jak byla, v té vrchní vrstvě mám tu stylizovanou fotografii. Já teď můžu říct pro tuto horní vrstvu, že nebude 100% kryt, ale že bude jenom poloprůhledná. A můžu říct, že bude upravovat pouze barevnost. Vidíte, že tady máte velice pěknou stylizaci a vy můžete vlastně intenzitou té průhlednosti nastavit, jak silná ta stylizace bude. Takže tímhle způsobem můžete zase provádět úpravy fotek s tím, že pořád máte k dispozici jednotlivé vrstvy a v nich máte
ty jednotlivé efekty a pak tím, že nastavujete jejich průhlednost, intenzitu a blending, tak můžete říct, jak ten výsledný obrázek bude vypadat. Aby jsme si to ukázali trošičku jinak, abyste pochopili tu logiku té práce, tak tady mám pro vás takovou pěknou ukázku toho, co se poměrně často dělá. Představte si situaci, kdy máte vyfocenou fotografii, tady v tom případě máme nějakou fotografii pobřeží, tohle je nějaký Nový Zéland, kdybyste chtěli jet fotit krásné divoké pobřeží, tak jižní ostrov, západní pobřeží, vynikající volba, tohle je někde poblíž pana Kejkyro. Ta fotka se mi líbí, ale řeknu si dobře, mně by se líbilo, kdyby ta fotka měla menší hloubku ostrovu. Což znamená, kdyby bylo víc rozmazané to pozadí, což znamená tahle ta část, ale tady ta přední část, aby zůstala ostrá, respektive může být ještě ostřejší. Jak toho docílit, tak aby jsme příliš nedeformovali tu fotku? No tak v první řadě já si zase zduplikuji tu vrstvu a uděláme si tady dvě vrstvy, asi je dokonce přejmenuji, ostrá verze a tady to bude rozostřená verze. Tak a udělám s těmi vrstvami to, co jsem tam popsal. To znamená, horní vrstva bude rozostřená, tak si tady najdeme rozostření, gaussovské, dám ho tam a nastavím ho na tu nejvyšší intenzitu, kterou chci. Což znamená, takhle rozmazené to budu chtít mít úplně vzadu. OK, to je tam maximální neostro. Teď ji na chvilku vypnu, přepnu se do té spodní vrstvy a tu naopak zaostřím. Sharpen, Sharp Mask, a pojď. Nastavíme radius, nastavíme intenzitu a teď tady mám krásně ostré ty vlny v popředí. OK, teď tady mám dvě vrstvy, ostrou a úplně rozostřenou a potřebuji mezi nimi udělat přechod. No a to udělám velice jednoduché a řeknu, vytvoř mi novou masku vrstvy, té horní. Tu tady mám. A teď já chci, aby plynule se přecházelo od ostré do neostré. Což znamená, vezmu nástroj přechodu, je to přechod z bílé do černé, což je přesně to, co mi vyhovuje. Vidíte, že teď kreslím do masky, nikoli do toho obrázku a natáhnu takhle ten přechod. OK. Já jsem ho udělal obráceně, než potřebuju, což znamená neostré mám popředí, ostré mám pozadí. Nevadí, jsem u masky, dám command I, otočím to. A teď vidíte, že mám vzadu rozostřeno a vepředu ostro. Kdybych měl pocit, že ta hrana je špatně umístěná, nic mi nebrání v tom natáhnout ten přechod znova. Vidíte, jak krásně se to rozostřuje. Dokonce ho můžu dát šikmo, tady v tom případě by to byl fyzikální nesmysl, ale můžu si nastavit, kde přesně bude ta hrana té ostrosti a neostrosti. A kdyby mi to nesedělo, tak zase můžu vzít ten nástroj úrovní levels, hodím si ho, tady vidíte, na tu masku, vlastně pohybem s tou středně šedou, podívejte, pohybuju s tím bodem toho zaostření. No není to nádhera. Co bychom za to dali, kdyby to šlo takhle krásně vidět na objektivu hledáčku? OK. Což znamená, tímhletím způsobem můžete krásně kombinovat ty funkce a s využitím vrstev a masek můžete nádherně zkombinovat všechno to, co budete potřebovat. Tak podívám se, jak jsme tady na tom dotazy zase. Už někdo co s tím, tak na ten obrázek se podíváme na konci. Tak problém s konektivitou, bohužel, s tím vám teď nedokážu poradit. Tak. Takže ukázali jsme si, jakým způsobem využívat vrstvy a masky. Já osobně se snažím vůbec ve fotografiích nemazat, ale pokud možno používat masky.
Mám tady dotaz, jak je to s přechody mezi RGB a CMYK prostorem. Ano, taková možnost tady někde je. Já se přiznám, že jsem ji nikdy nevyužíval, ale zahlédl jsem ji tady. Takže když se podíváme na color management, tak důležité, než se pustíme do jakýchkoliv barevných převodů, si uvědomit, v jakém vlastně jsme teď v pracovním prostoru, což znamená, oni používají s oblibou něco, čemu říkají universal, což znamená teoreticky neomezený RGB barevný prostor. Což znamená, vidíte, že ta zdrojová data byla sRGB, takže vlastně se interpretují v tom nekonečném prostoru. Pokud bych chtěl vidět ty barvy opravdu správně, tak můžu říct ano, pracuji v prostoru skalibrovaného monitoru, nebo pracuji právě s tím prostorem sRGB a ty barvy se mi ukáží korektně. A teď, co se týče toho převodu, kde pak jsem ho viděl? Kde pak jsem ho viděl? Někde tady byl. Jsou reverty v historii. Transformace. Selekce barev. Tak nevím. Přiznám se, že nevím. Dohledám. Dám vědět. Hoďte mi váš e-mail a já vám rád odpovím. Takže barevné korekce v tomhle okamžiku nevím. Upřímně řečeno, já už jsem dobře tak 3-4 roky tu potřebu převodu z RGB do CMYKu neměl, protože tím, že jsem v pozici fotografa, tak pro mě je mnohem jednodušší a přesnější pracovat v definovaném sRGB prostoru nebo Adobe RGB prostoru, kde je jasné, co má být výsledek, co mají být data. Problém je v tom, že pokud já jsem zadavatel a nejsem ten offsetový tiskař jako vy, tak já netuším, na jaký materiál, s jakým nárůstem bodů, jakým způsobem vypadá ten profil toho daného média a podobně. Takže nemám úplně odvahu ty převody dělat u sebe. Připadá mi smysluplnější vám, jakožto tiskařovi, předat sRGBčko, který je normovaný, a říct, tak tady jsou data, všichni víme, jak mají vypadat, proveďte tu korekci při vašem nejlepším vědomí a svědomí tak, co to dané zařízení, co ten daný papír a barvy snesou. Což znamená, takovéhle věci jsou věc, která je asi podle mě rozumnější z přístupu zadavatele. Teď chápu, že pak vy jakožto tiskař to nějakým způsobem musíte vyřešit. Tak a ještě jsem vám chtěl ukázat jednu ukázku, kterou stihneme v tom dnešním okamžiku. A to je tady ta salza. Je spousta cest, jak dělat výběry pixelmátorů, protože vlastně výběry jsou jednou z nejstěžejnějších operací, která vám umožňuje dělat lokální úpravy. Pokud chcete dělat celoplošné úpravy, tak to samozřejmě moc smysl nemá, protože to dokážete udělat v čemkoliv a je to triviální záležitost. Což znamená, pokud chci dělat lokální úpravy, tak mám spoustu cest. Jedna z možností byla tady třeba Select Color, kde já si naberu barvu, nastavím radius a přímo vidím, jak ten výběr probíhá, včetně plynulého přechodu. OK. Potvrdím a mám krásně udělaný výběr, s kterým pak můžu pracovat. S tím, že když ten výběr mám, tak potom třeba pomocí lasa ho můžu korigovat tak, že s altem odebírám, takže když podržím alt, tak můžu označit tu oblast, kterou nechci, aby byla vybraná. A ona z toho výběru zmizí. Případně se shiftem bych naopak zase nějakou oblast mohl přijmout. S tím, že zase pokud bych byl odvážný, tak já můžu udělat to, že přímo vezmu efekt, hodím ho a bude se aplikovat pouze na tu oblast, která je vybraná. Jenomže pak ztrácím tu možnost vyčistit hranu. Což znamená, já bych se do tohohle osobně úplně nepouštěl, dám cancel.
Ale když už to takhle mám udělané, tak udělám masku té vrstvy. Vidíte? A teď můžu pracovat zvlášť na tom vršku. A když si potom zduplikuji tu vrstvu, tak tady můžu tu masku smazat. A mám tady tu původní variantu a tady nahoře mám tu vybranou variantu, u které potom už můžu dělat ty změny. Pak můžu krásně nastavit zase pomocí toho maskování, co která vrstva dělá, jak vypadá ta přesná hrana. Protože přestože to vypadalo, že jsme to vybrali moc hezky, tak třeba tady na té hraně to vypadá opravdu velmi dobře, jsme spokojení. Ale když se podíváme do těch míst, kde byl ten plynulý překop, tak zjistíme, že to až zase taková velká hitparáda není. Tady to krásně vidíte. Což znamená, je dobré opravdu se naučit pracovat s vrstvami a maskami, protože to ušetří spoustu času v tom, že když člověk něco přehlédne nebo něco neudělá úplně precizně, tak potom je tady prostor pro nějakou korekci a opravu té masky, zatímco bez toho už ta cesta zpátky není, kromě historie, ztráty času a energie, kterou jsme do toho investovali. Tak, to byly ty rychlé ukázky, co jsem pro vás měl připravené. Pokud máte nějaké dotazy, tak je na mě teď vystřelte, já vám velice rád odpovím. A pokud ne, tak vám velice děkuji za pozornost. Byl to extrémně rychlý průlet. Pixelmator není software, který by se dal naučit za hodinu do detailů, což znamená, občas píšu nějaké tutoriály. Když se podíváte na www.ilumio.cz, tak tam najdete kurzy, které děláme na Pixelmator, pokud byste se chtěli zdokonalit, anebo slibuji, že společně s iSetosem připravujeme pár takových videonávodů, jak provést konkrétní činnost na konkrétním obrázku, abyste si to lépe dokázali představit, což je věc, která by se měla objevit na začátku příštího roku. Takže první otázka, jak to vypadá se záznamy již uplynulých webinářů. To je jeden z mých velkých trestů. Všechny je tady máme. Všechny je budeme konvertovat z toho WebEx formátu tak, aby byly použitelné. Byl se snažit trošičku vyčistit zvuk. A já doufám, že nejpozději na začátku ledna budou všechny k dispozici. Je to takový jeden můj velký úkol mezi svátky, abych záznamy dal zpátky dohromady. Můžete je potom najít buď na tom webu webinar.isetos.cz a nebo můžete se přihlásit k iTunes kanálu, k videokastu, kde pak jsou odkazy na ně. Otázka Aperture versus Pixelmator. Používáš spíš Aperture nebo spíš Pixelmator? Se mnou je to velice jednoduché. Já se snažím, co to jde, pracovat v Apertureu, protože tam jsou úpravy nedestruktivní. To znamená, až někdo přijde, typický klient, a změní zadání, co se u klientů stává poměrně často a běžně, že vám řeknou ano, na 100%, na 1000%, chci černobílou fotku, my to víme, chceme to tak, převeďte to do černobílý, vy to převedete, klient je strašně spokojený a za 14 dní přijde s tím, že by přece jenom potřeboval barevnou verzi. Což znamená, tohle je jeden z hlavních důvodů a samozřejmě možnost aplikovat úpravy na skupinu fotek. Proč používám Aperture tam, kde to jde? V okamžiku, kdy potřebuji udělat přesnou úpravu ve smyslu kombinace více fotek, práce s maskami a podobně, tak to je ten okamžik, kdy sáhnu po tom externím editoru, což může být Pixelmator, může to být Photoshop. Apple software nepodporuje ten formát PXM, což je pravda. Můžete použít buď PSDčko, které Pixelmator umí používat, nebo můžete použít TIFF, který umí udržet i vrstvy, což je jeho velká výhoda a je nedestruktivní, nebo můžete použít JPEG, což znamená, ty limity tady nejsou nijak zásadní.
To PXM je pro mě spíš pracovní formát po dobu, co pracuji s tou fotografií. Když jsem s ní hotový, tak typicky končím tichu. Webinář na Photoshop bude, nebude, záleží na vás. V tomto okamžiku jsme s iSettlesem dohodnutí, že na začátku příštího roku uděláme dalších 6 webinářů a budeme vybírat z témat, které navrhnete vy. Což znamená, pokud chcete webinář na Photoshop, napište nám to a já vám rád webinář na Photoshop udělám. S tím, že Photoshop je extrémně rozsáhlý nástroj, takže asi nedokážeme udělat obecný webinář na Photoshop, ale můžeme si ukázat, jak retušovat ve Photoshopu, nebo jak třeba zeštíhlovat ve Photoshopu, nebo jak třeba provádět barevné korekce a převody ve Photoshopu, co budete chtít. Všechno je možné. Tak, máme tady prostor ještě na jednu otázku, pokud máte zájem. Tak, zatím se žádná otázka neobjevuje. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Budu se těšit na shledanou zase v příštím roce. 2014 bude bezesporu úžasný rok a já se moc těším na to, že se sejdeme u některého z dalších webinářů. Díky moc.